Čau lidi, tady Michal, já vás vítám u nového videa z GTA San Andreas. Se vám nevadí, že to bude takhle? Co když jsme natáčeli? A ty teď natáčíš znovu? Hele, tak to jsem si nezjistil. A nebudu. Pardon, malinko mi klouzal ze stolu mikrofon. A omlouvám se za to koktání, když já se spletu a Míša. Teď to natáčíme vlastně po druhý, kvůli tomu, že... Tam ten záznam se nám nehlušil a jak si to tam dalo nastavit záznam, takže by tam nebylo rozloučení. A... Co děláš? Nesmíš to přepínat, dokud ti to nikdo nesvolí. Že jsi tady jedinej a navíc to nesvolí. Protože jsem nechtěl. A jsi to pokazal. Lívá mě tady normálně mlátí. A ty první? Ne. Mám si začala. Přestaneš už mě odstrkovat. No tak jsem se omylem otočila. Jo, jasně. Tak se nedrž stolu. A omlouváme se za ty hádky. Jo. Takže mi dej ty chvilinku, teď to bude chvilku bez zvuku. Right is home, eh? Se zvukem samozřejmě, už jsem nechtěl. Já tady nebudu dělat střihy. Bohužel. Jo a lidi, pokud chcete vědět, kdy ségra má narozeniny, tak já vám to klidně řeknu. Já vám to řeknu. 23. prosince 2009 se narodila. Jo, 2009. A jinak mám ty narozeniny před Vánocem. 23. prosna. A to každý už může vědět. Z kalendářů. To si jenom myslí. Ne, tam je napsáno Klára. Kolik má to? 23. prosince. 2009. 2009 tam nemusí být. To je jen tvoje rodné číslo. Rodnej rok. Proto jsem byla dáreči. Tak to by se snovu rodilo 24. A oni mi tak říkají mi králičku. A tak to jí nemusí říkat. A odlepřil toho mikrofonu. A můžete zanechat like, odběr a ty... Pokud jste nový, tak jo. Zanechat odběr. Nauč se to. Míša si ho rád přečte. Nenech, aby tady dislike, jinak týden nebo měsíc nevíde video. A hlavně můj brácha má rybičku. Jménem řekne on. Poutečka, říkal to tady ona, ale já jsem to jméno vymyslel. A já mám taky. Gigalčík, Šarlotka. Jo. Já nevím kdy. Prostě jsme ji koupili ve... z Verimaxu. A koupili jsme ji prvního jsme měli kameleona. Jak se jmenuje? Anička, ne? Svíža. Ne, to byl kluk a jmenoval se... Jmenoval se George. To si nepamatuju. Já myslím, že George to nebyl. Hlavně Šarlotka. Terario. Lidi, uděláme největší blbost. Hopla! Aspoň kde má Míša ten padák, nebo no. Vlastně Michal. On má, jak má svůj kanál, Michal. Michal TV. Ne, jenom Michal.
Michal? Jsem ti to říkal předtím. No jo, ale máš tam napsáno Michal TV, co? Ne. To je teď jedno, prostě znáte jeho video, on se tak jmenuje, prostě Michal. Ve škole, kdo se takhle kouká, chodí, už má holku, protože je mu 9. Ona to, mě ne, to nemusí říkat. Jo, ona mu prostě přiznala lásku, když se ptala, když se ptal prostě a říkal mi... Oh ne! Už ne, to jsem na repu. Lidi, tak jsme Vastet. Prostě mrtvý. No, paní Vastet vědí, co je. A nějaký, nějaký menší to nevědí, takže proto jsem to řekla. A vědí, už to ví skoro každý. A se někdo říká pořád GTA San Andreas. GTA San Andreas. No tak to neumím vyslovit, tak proto říkám GTA San Andreas. No a Majinko už nás to štve. Počítači GTA San Andreas. Guess what they told. We give you 20 G's if you snitch on your homie. We put you in a home and make your life blush. Oh yeah, but you gotta sell dope for us. Let me think about it. Turn my back and grab my hand. Guess what I told you, one shot. Promiňte, že Majinko poptal. Jsem tě, ať se nelepíš furt na ten mikrofon. Mikrofáno. Ty nevím. A Majinko by to mohlo ještě přidat tady nějaký DLCčko zdarma. Your man Julio G. Of course I'm playing nothing but the hottest in gangster rap, cause we're the original home of the drive-by. Y'all know Radio Los Santos 24/7, 365. The rap never stops. We never stop representing that West Coast. We gonna do it for life. Don't touch that dial. Dobře. No tak jo. Potom mi dej tablet nebo mobil. Budeš moc natáčet před tobě. What day is it today? I told y'all it's train day. Out on death row. This is the sound of the West Coast right here, right now. It's going down the hottest thing on the street. Of course, Death Row and Dr. Dre. Do it. Mr. Buster, where the fuck you at? Can't scrap a lick. So I know you got your catch, your dick on hard. From fucking your own dogs, the hood you grew up with. Niggas you grew up with. Don't even respect your ass. That's why it's time for the doctor to check your ass, nigga. Used to be my homie, used to be my ace. Now I wanna slap and sit out your mouth. To jsem říkal to čau, segře, že odchází prostě teď. Takže Majinko už mě našla. Se jíma koňma, šlej. Ne, ne. S pečupákama. To je šílená. Takže lidi, my tady to video ukončíme. Já se s váma loučím a čš.